Ok lidi, tady zase já, Martin, a dneska natočíme můj heist tour. Začneme od mýho pokoje. Tady máme postel, tady mám věci, jo. Tyhle pohody jsou fejkový, jo. Lampička, která svítí, boží světlo. Máme tu skřínku, skútu, to je mýho brachy, pak to máme jeho postel, moje. Tak, teďka přecházíme do chodby. Máme tu dveře, botník, druhý botník, jo. Teď máme koupelku. Jo, vypadá nějak takto. Dobrý, pračka. Umyvadlo. Jo, funguje, kartáčky a tak dále. Máme tu záchod. Záchod. Tak jo, jdeme do obývačky, kde je sušák, taťkův počítač, gauč, stůl, boží světlo, sporák, kuchynka, venku je tma. To je tak všechno a tam nemám chodit. Nic. Pokud se vám toto video bude líbit, like, odběr a zvoneček, aby vám žádné video neuteklo. Tak čau.